Proti rozhodnutí radních Ústeckého kraje sloučit dvě děčínské prestižní školy, tedy gymnázium a Evropskou obchodní akademii, se sešlo mnoho studentů obou institucí i obyvatel města k rozhodnému protestu. Důvodů proti sloučení mají nespočet a jsou více než závažné. Kromě mnohaleté samostatné tradice obou vzdělávacích ústavů je to podle studentů hlavně velmi rozdílné zaměření. Zatímco gymnázium nabízí všeobecné vzdělání, Evropská obchodní akademie je úzce odborná škola. Obě mají rozdílné výukové programy, které se shodují jen v několika málo drobnostech. Krokem Ústeckého kraje by tak bylo nejen sloučení dvou absolutně rozdílných škol, ale zároveň pošlapání dobré pověsti obou v očích veřejnosti. Já si myslím, že to prostě není možný. Já jsem přesvědčený, že samozřejmě na jedné straně je potřeba oddělit obě otázky. Budování systému páteřních škol, to znamená těch škol, o kterých v současné době není zájem, těch škol, které jsou velké, těch škol, které stojí hodně peněz z hlediska jejich vlastních provozů, ale pak to jsou samozřejmě školy, o které zájem je, které nemají problém s výběrovými řízeními, kdy nabídka jednoznačně je menší než poptávka po studiu na těchto středních školách a myslím si, že bychom měli takovéto případy řešit, když to řeknu střední školu od střední školy, jako je to v tomto případě. Vedle studentů se k protestu připojili někteří jejich rodiče. Objevili se i bývalí absolventi a řada dalších obyvatel Děčína, které osud škol zajímá. Na Komenského náměstí, kde obě instituce sídlí, zahájili průvod. Ten procházel přes Masarykovo náměstí, Tyršův most, Labské nábřeží a ulicí Československé mládeže a dorazili na Mírové náměstí. Běžná doprava městem nebyla omezena. Průvod se pohyboval po chodnících a doprovázela ho městská policie. Stojíme proti sloučení gymnázia a obchodní akademie v Děčíně. Podepište petici a přidejte se k nám. Společně řekněme ne manipulacím s naším vzděláním. Cestou účastníci oslovovali kolem jdoucí, poskytovali jim informace o důvodech protestu a nabídli podepsání petice. K té se mohou zájemci připojit v příštích dnech současně na několika místech Děčína, třeba v budovách gymnázia i Evropské obchodní akademie, v městské knihovně, kině Sněžník a divadelním klubu. Čím víc podpisů se nashromáždí, tím větší šance je, že gymnázium a Evropská obchodní akademie se zůstanou tak, jak byly dodnes. Já bych popřál studentům stejně jako zastupitelům i jako vedení mimo jiné gymnázia Děčín, aby toto dnešní odpoledne, když to řeknu, napomohlo k tomu, aby gymnázium zůstalo samostatnou střední školou, stejně tak jako Evropská obchodní akademie. Optimalizace středního školství má skutečně svá pravidla, je nastartovaná a běží. Na druhou stranu, když vidím ty kluky a holky, kteří našli tu sílu a šli do ulic, tak jsem na ně hrozně pyšná. Studenti věří, že na sbíráním dostatečného množství podpisů půjde zvrátit hlasování zastupitelstva Ústeckého kraje, které se bude konat už 29. června. Takový optimismus nezdílí řada lidí, kteří se k této akci vyjadřují na sociálních sítích. Zmiňují například své podobné špatné zkušenosti s násilným sloučením 3 škol v Rumburku. Kraj zde také argumentoval údajně finanční úsporou a tak to rozhodl takzvaně od stolu. Podle studentů se k protestu zatím nepostavilo vedení škol ani pedagogický sbor. Nám se zatím nepodařilo k této informaci získat rozhovor. Myslím si, že jsme určitě na celé město zapůsobili a zvedli informovanost všude kolem nás. Rozhodnutí kraje by v praxi mělo platit od 1. září 2012. To by měli všichni studenti společně usednout do lavic jakéhosi nového Evropského obchodního gymnázia.